Ahoj a víte u dalšího videa a v dnešním videu si ukážeme top 5 mých nejoblíbenějších aut v GTA Online. Ale než se na to vrhneme, byl bych moc rád za like, odběr a komentář a já už to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Jako moje pátý nejoblíbenější auto je Karen Kuruma Armored, která stojí 525 tisíc. Když teda doděláte první hejst z originálních hejstů. Jak určitě všichni víte, tak Karen Kuruma vydrží strašně moc kuliček. Já jsem to v jednom videu ukazoval, takže to nebudu dělat znovu, takže tady krom jeden zásobník. Ale co se týče výbušně, tak bohužel vydrží jenom jednu. Jako čtvrtý auto tady máme Night Shark, který stojí 1 milion 245 tisíc. Night Shark taky vydrží strašně spoustu kuliček. A výhoda Night Sharku je, že vydrží až 5 C4. A taky si můžete vytvořit tím, že budete mít vepředu kulomety. A na třetí místo si umístila Batina, která stojí pouhých 15 tisíc, to je normálně zadarmo vozidlo. A pokud vlastníte MC klad, tak přes M-ko si můžete zavolat jakoukoliv motorku. Batinu vám doporučuji, protože má nízkou cenu, jak jsem říkal, stojí 15 tisíc. A pořád je to taky jedna z nejrychlejších motorek, co je v GTAčku. Pořád mám takový pocit, jako pořád s ní vyhrávám závody. A taky s ní dělám time trialy, protože s tou nízkou cenou se vám ta investicentka vrátí. A taky vám tu batinu doporučuji, pokud budete mít v plánu dělat nějaký stunty, než abych se ve stantách nějak vyznal, ale většina stunterů ji používá. A na druhý místo si umístil Toreador. Ještě před Caio Perico updatem bych vám doporučil Stromberg, ale ten teďka sakuje dick. A pravděpodobně někde brečí v rohu a říká, proč ho nahradili za tohle fešáka. Tenhle ten fešák stojí 3 660 000. Výhoda tohle vozidla je to, že to je obojživelník, takže s ním můžete jezdit na souši i pod vodou. A taky když se s tím autem začnete rozjíždět, tak dejte Ečka, abyste měli menší boost. A mám taky pocit, že každý den, teď nevím, jestli to je opravdu každý den, nebo jestli to je prostě těch 10 a pak se nic v životě nespawne, ale můžete vždycky brát tyhle ty krabice. Takže možná se ta investice někdy vrátí. A moje nejoblíbenější vozidlo je Opresor MK2. MK2 stojí 2 milionů 925 tisíc a budete potřebovat na ní terabyte. A na terabyte budete potřebovat nightclub, takže ano, je to docela velká investice. A ano, podle mě se ta investice rozhodně vyplatí, protože vám to zkrátí čas úplně ve všem. Podle mě třeba naplnění skladů se to úplně krásně vyplatí, ta motorka. Než jezdit přes celé město autem, tak prostě nasednete na tohle motorku do 5 sekund, máte první krabici a už ho odevzdáváte do skladu. A taky je cool sledovat tu motorku, jak se přitusne na každou budovu. Ano, je to trošku rozbité, ale whatever. A doufám, že se vám video líbilo, byl bych moc rád za like, odběr a komentář a rozhodně můžete taky napsat do komentářů váš top 5 list nejlepších vozidel v GTA Online. No nic, mějte se a ahoj!